To je hrůza, To vystřílíme časem, jo. Přicházím z velmi dobré rodiny a hodiny. Vzpomínám na časy, kdy jsem školou povinný. Moje máma mi posílá lásku a svačiny. Mý vytučený zuby potřebuju hodně. Přichází hiphopová legenda. Člověk, který založil hiphop. Zakladatel P. A počkej, ještě zákon, zvědačku, rozběhni se zvědačku. Ty mě a já honím tebe a ty mě. Takže pozdrav, to bylo. Teď musíš ty mě a já honím tebe a ty mě. Takže znova, přichází. Nazdar, čau bracho, nazdar. To je dobrý. Orios, co teďka